Když se k ním přiblíží lední medvěd, musí se mít mroži na pozoru. Bezpečí nacházejí ve vysokém počtu. Případně utečou do oceánu. Ale budou se bránit. Lední medvědi jsou sice největšími suchozemskými predátory, ale vědí, že souboj s mrožem může skončit krveprolitím nebo smrtí. Mrož využívá své velikosti a klů k obraně. Což mu umožňuje těsný únik. Mroži jsou vyzbrojeni kly ze slonoviny a používají je k obraně i útoku. Jsou tvořené zubovinou a jsou ostré. Tak velké skupině často dochází ke rvačkám. Mroži proti sobě používají kly, kterými chtějí zastrašit soupeře. V období páření jimi zase demonstrují svou nadřazenost, mohutnost a sílu. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.